Sledujete pořád na Tandemu s Láďou a jak vidíte po mojí pravici jsem si rovnou pozval dva borce. Je to Igor Brezovár a Martin Písařík. Ahoj chlapi. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. ahoj. ahoj, ahoj. Já vás tady Čau, vítám. A ahoj. Já se vám zeptám na začátek, jak je to dlouho, co jste se vrátili z vaší cesty po Africe? Přesně rok no? bude. 15. vlastně 10. února. Takže máme, takže máme výročí. Jo, vidíš, tak Tak to můžeme, můžeme oslavit, oslavit, jo, za chvilku. Mrknem do ledničky no, třeba. Ano, a to jsme plánovali, <laughs> že za tři měsíce tu Afriku zhledneme znova. a furt jsme tady. Mm -hmm. Teď jsme vlastně měli být zase v Africe. No? Jo. Chtěli jste jet z Maroka až dolů do AR a trošku se to zkomplikovalo a jak jste říkali před chvílí, tak nějakých 70% zhruba je za vámi. Je to, je to tak, kde jste všude byli, co jste viděli? Tak ono se nám to zkomplikovalo. My jsme se o té komplikaci světový, covidovi dozvěděli až při cestě a vlastně zpátky. Nás, nám zkomplikovalo cestu nepokoje a střílený v kameru. To byl, to byl hlavní problém. No ale přesto se nám povedlo projet ve dvou etapách 14 000 km od maroka až celý ten. Jeho zápa, celá ta jihozápadní část Afriky, včetně států takových zajímavých a neproskoumených, jako jsou Liberie, Sierra Leone, Guinea, Guinea, Bissau. By, no, to, to, bylo nečekaně úplně nejfantastičtější. Oproti, pro mě, to hned nechám domluvit, oproti Senegalu, na kterého jsme se těšili, že to, protože hodně čechů tam bylo, tak člověk měl jiný názory, tak Senegal k podiju se nám skoro líbil nejméně. Mm -hmm. To bylo i tím přístupem těch lidí, že čím jako uh... Modernější země, nebo čím to líp funguje, tak tím samozřejmě ty lidi jsou méně vstřícní vůči cestovatelům, vůči kamerám a tak. Čím zaostalejší země, tím jsou ty lidi samozřejmě nadšenější a méně tam je turistů, méně vidějí lidi. Já bych na začátek stejně zeptal, jak vás dva, jak jste se dali dohromady, kdy vznikla tahle myšlenka, protože. Vy za sebou máte Irák, že jo, projeli jste z Turecka do Iráku, to byla taková zkouška, zkouška přesně, dobře a pak říkáš. Afrika, <laughs> ale stejně někde musel být takový ten start, kdy jste Ta... se potkali a řekli jste si, hele, my pojedeme spolu, uděláme nějaký z toho já dokument. myslím, že to bylo v té hospodě, ne? Ne, nejdřív já byl jsem projekt, se... který se jmenoval jinak. Tam já jsem byl jakoby členem a druhým členem byl jiný herec, který se na to moc nehodil a ten... Um, tvůrce, ten mozek toho projektu mi přiřadil Martina. Tehdy jsme se spolu seznámili v hospodě. No, akorát, já o něm nevěděl nic. No, tam, já myslím, že to byl ten důležitý moment, protože pak se celý ten projekt zrušil a celý se to jako jo. rozpustilo a skončilo to. A mě bylo líto, když, protože jsem cítil, že máme s Igorem jako hodně společného, byť jsme jako docela rozdílný, což je vidět i myslím v tom seriálu e, našem, tak jako tam ale zafungovala nějaká taková obyčejnost, že jsme si jako, jsme spolu nebojovali, už jenom v té hospodě, znáš to, někdo si povídá, teď jo. jako chce zaujmout tohle, teď se překřikuje a teď jako já jsem si Igora velmi jako vážil za to, co dokázal, říkal jsem si, to bude úžasný po boku takovýhleho člověka jako bejt. A Igor měl z druhé strany to, že jsem mu, že potřeba zjistit, jestli mu nebudu nějak překážet. Ne, a, a Martin byl dříč, Mar, Martin šel... Z... To už v té hospodě bylo, furt, měl furt, furt za tím projektem, furt kopal, furt kopal. Uh -huh. Já jsem se nějak vezl, netlačil jsem, protože nebyl jsem zvyklý, aby mi někdo určil cestu mm. a tak dále. A furt klacky pod nohu. Ale Martin všechny ty klacky přeskakoval a posouval se. Načeš to všechno spadlo. A já, když už doma oznámím, že na měsíc a půl jedu pryč a finance a všechno mám postaraný, tak jako strašně zabolí, že nikam nemůžeš jet. Mm. A protože Martin tak držel po celou tu dobu, mě bylo líto ho sebou nevzít. A on říkal ale když už pojedu del, dále než Pardubice, protože dříve nikdy díl prej nebyl, tak to chci udělat záznam. Takže profinancoval všechny kamery, půjčený aut a bral to velmi vážně a spolu jsme se vezli do toho Iráku a zpátky a klaplo to perfektně.